Takže čau, vítám vás u tohoto vlogu. Dneska, tak tady v tomhle vlogu, budeme přespávat v lese, budeme opejkat a rozdělávat vlastně celý oheň a uvidíte tady všechny zálesácké aktivity. Tak dejte like, odběr a jdeme se pustit do tohohle videa. Tak první jsme se museli samozřejmě, že jo, zbalit, odnést všechny věci do auta, že jo. A pak, tak to tam, že jo, všechno nějak tak naházet, protože ono stejně zase tak moc věcí jsme si se sebou nebrali, že jo. No, dáme tam věci na spaní, flašky, že jo, na vodu, aby jsme mohli třeba hasit oheň a takhle, flašky jsou vždycky důležitý. No nic, tak zavíráme kufr, dáváme tam kola, protože budeme dělat 40 km trip na kole. No nic, tady už nastupuju do auta a vyrážíme. Tak tady už startujeme auto a už vyrážíme. Tak, tady jsem natočil pár záběrů z okénka a už vyrážíme rovnou na parkoviště, kde budeme parkovat a vydáme si věci a potom se pustíme na naši výpravu. Tak, tady už si jenom balíme potřebné věci, které budeme potřebovat na naši výpravu. Nádherný, že? No nic, takže teď už se tady táta balí a už jedeme dále na ten výlet. Tady přejíždíme už silnici a už vyjíždíme rovnou do přírody a za chvilku tady nastane takový jeden malý problém. No jo, je to tam ten malý kopeček. Ale je extrémně strmý, jako fakt jako hodně jsme to museli vyšlapávat, jako skoro ze všech sil, jo. No a tohle ten les, kam jedeme. Přesně tak, takže teď jsme vyjeli do tohohle lesa. V lese bylo hodně krásně, byla tam celkem hezká příroda poměrně a dokonce ani žádné odpadky, co se na tu dobu celkem děli. Teď už museli jít si postavit nějaký přístřešek, protože už jako jsme našli nějaký vhodný místo, našli jsme takovýhle 3 stromy vedle sebe, kam takhle dáme ty cyklády a hezky to tam takhle můžeme dát. No nic, ale tady jsem se snažil tátovi teď pomoct, jenže já jsem to možná trošku pokazil, no to uvidíme. No, nebylo to úplně nic dobrýho. No nic, každopádně potom jsem se snažil dělat střechu. Střecha nám moc jako nevycházela, protože ten klacek tam prostě nešel dát, jo. Vůbec bylo to hrozně těžké to tam dát, jako vůbec to tam jako nějak napřáhnout a dát to tam, prostě bylo to těžký, no. Takže bohužel jsme museli udělat jiný plán. A to byl ten, že jsme to tady museli trošku odříznout a udělat proto drážku. Proto máme tady první nářadí, takovýhle multifunkční nožík. Jak vidíte, je to hrozně dobrá práce s ním, jako fakt je dobrý. No a tady už máme finální produkt, hezky to tam padá a padává do sebe. No tady máme celou střechu, je fakt podle mě dobrá. No nic, každopádně tady už skládáme zase střechu. No ale já mezi tím půjdu dělat zeď, takže tady dáme takový klacek, nebo kládu. Musíme to tady hezky skládat na sebe a hlavně si tady musíme najít nějaký dřevo, což bylo asi nejtěžší a nejotravnější z toho celého výletu. Že jsme museli hledat pořád nějaký ty klády na to, aby jsme nám zapevnili tento náš dům. No nic, dáme nějaký menší timelapse. Tak, tady máme dostavenou první zeď a teď jdeme na druhou. Tak bunkr nám trvá postavit tak 2 hodiny a už máme finální produkt. Vypadá za mě celkem dobře a je celkem i prostorný a velký, což se na tu výpravu rozhodně hodí. Vejdou se tam dokonce i naše kola, což toho rozhodně využijeme. No nic, tady už musíme jít hledat dříví zase, proto aby jsme si zapálili oheň a aby jsme mohli mít nějaký jídlo. Tak tady už rozdáváme oheň. Jenomže máme tady takový menší problém, protože jsou tady samý, že jo, mokrý větve a takhle. No a ještě ke všemu mě táta nechal sám to ohniště, takže jako bohužel tady teď musím, že jo, to přečkat, ale já jsem to celý pokazil, protože jsem tam dával samý mokrý větve a bohužel ten oheň uhasl prostě, takže se nedalo nic dělat, takže jsme bohužel museli jít založit novej. Tak tady už je nový oheň, ten už hořel krásně. Tady už jsme jenom přikládali, to už bylo úplně výborný. Tady už jsme našli nějaký normální větve a tady už jsme dělali chlebíky. A pod tím, jestli vidíte, tak tady jsou brambory, jo, takže tak.
Tak jo, tady už jenom tady trošku postrkávám ty brambory, protože ten oheň už tam přestává trošku hořet, no a tady už máme finální večeři, nebo už skoro dojezenou spíš. No, byla velmi dobrá, fakt jsem si ji užil. No, ale teď už je asi čas jít spát po večeři. Tady už jsme dojedli, že jo. No, dali jsme tam karimatky a šli spát. Okolo 3 hodin ráno. Tak teď jsem tady na karimatce a tady slyším kance, počkejte, tady, nebo něco prostě, tady jsem počkej z karimatky. Jestli ale tady už je listí. A venku něco slyším, no jdeme spát. Nebojte, samozřejmě jsem to přežil, ale bohužel se mi potom vybila kamera, byly tam i stopy dokonce, ale bohužel se mi vybila, takže jsem to už nemohl natočit a vlastně tady byl konec výletu, už jsme jeli domů zpátky, ještě 40 km nebo kolik to bylo. No, zase jsme to celý poskázali do auta a jeli, no nic, tak dejte like, odběr a čau.